Nazdar lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, které tentokrát je zaměřené na to, jak hrát na OLED televizích. Takže je vlastně úplně jedno, jakou televizi máte. Já třeba mám LG OLED E9 v 55 palcové verzi. Takže základní pravidlo je co nejvíce omezit statické scény. Takže ono, co se týče nastavení televize, tak ona tady má proti tomu nějaké jakože takové to zabezpečení a co nejvíce omezí to vypálení. Takže musíte jít další nastavení. Nastavení OLED panelu, tady, si nechte zapnuté posun obrazovky. To vlastně funguje tak, že co nějakou dobu posune ty pixely vlevo nebo vpravo. Prakticky za to vlastně už mám na YouTube ukazané video, kde je ten posun fakt on tak malý, že si nemáte šanci všimnout toho, že se tam obraz někdy posunul. Já jsem to tam zkoumal pod mikroskopem, nebo respektive pod makrem. Nastavení jasu loga, tady si nastavíte buď nízky nebo vysoký. To znamená, že v případě, jak je nějaká statická scéna, tak se vám jakože potom stlumí jas té obrazovky buď míně nebo víc. A to máte vysoký, a se to stlumí jako kdyby co nejvíc dvě náhodou. Takže to je jedna věc, co se týče přímo nastavení televize. Takže další věc je ta, že pokud hrajete v HDR a SDR, je to docela zásadní rozdíl, jo? Protože v HDR, jasné, tam je co nejlepší využít jakože ten co nejvyšší jas, takže světlo na max. Pokud hrajete v SDR, tak to nastavte na nějakých třeba 50, záleží podle vás za další věci, potom jestli hrajete třeba ve dne nebo v noci. Jo. Já osmě třeba, když hraju SDR, já mám čas třeba hrát jenom v noci na chvilku, takže já to mám na těch 50 plus minus. Pokud se vám do toho nechce pořád hrabat, tak je tady dobrá úspora energie, a tady si potom buď minimum, střední, maximum, jo, podle vašich preferencí si můžete zvolit, jak moc tu televizi chcete mít jako kdyby utlumenou. Takže já to vypnu, jelikož chci hrát v HDR. Takže jo, to je všechno, co se týče nastavení nějakého toho jakože těch prvků proti vypálení na televizi. A teď se podíváme na hru. Já jsem vlastně vybral záměrně Division 2. Je to z toho důvodu, že ta hra podporuje výborné nastavení pro to HDR, jelikož tady máte ty dva nejdůležitější prvky oddělené, takže jako jas samotné hry a jas toho rozhraní. Takže další věc, tady si nahoře můžete všimnout, že tam jako kdyby tu statistiku, to pokud možno nepoužívejte na televizích, jasně, můžete tam třeba na 5-10 minut mít, ale jako nemějte tam třeba, nevím, celou 3 hodinovou seanci, jo, to pak, jak to tam používáte, tak za ten rok, 3/4 roku se tam může objevit to vypálení, protože víceméně ty texty jsou skoro stejné, jsou statické. Takže a teď k tomu HDR v té hře. Takže obraz. Tady HDR 10. Tady je špičkový jas HDR, tady víceméně jedno, co zvolíte. Já vlastně, když jsem to na 10 000, tak třeba to slunko vypadalo nejlíp, ale je to zbytečné, bo se to stejně přepočítává, takže ta televize zvládne nějakých 840 nitů, myslím, tak nějak. Takže já to máme na těch 800-900 nechané, nebo na 1000 záleží, můžu to třeba nechat na těch 900. Takže to je vlastně jako kdyby jas pro tu samotnou hru, takže pro to herní prostředí. To si nastavte tak, abyste využili co nejvíc ten potenciál, jak říkám, ve standardu je to nechané na výchozí hodnotě 1000, což je OK, třeba Panasonicy, ty to zvládnou, HZ2000 a tak dále, ale zase oni nepodporují ten herní režim, takže to není moc televize na hraní. Co se týče jako těch OLEDů, tak zatím nejlepší herní OLEDy má LG. Nejlepší bylo jako co se týče svítivosti, odezvy a tak celkově jako i toho HDMI, tak je předchozí řada, bohužel C9 ani E9 se už neprodávají. C9 už nějaký víc jak půl roku, protože to jsem tě vlastně třetím koupit místo té E9, ale nebylo. A jako E9 jsem se díval a taky už se přestává doprovat. Takže potom, co se týče těch LG CX, to jako letošní, respektive minuloroční řady, tak tam už jsou docela dost jakože omezení a záleží, jestli to chcete nebo ne, ale možná bych počkal na letošní řadu. Samozřejmě ta bude o dost drahší, takže tam to je prostě na vás, co si koupíte jako značku, ale říkám nejlepší herní OLEDy jsou ty od LG. Takže špičkový jas HDR je to pro hru, jako špičkový jas HDR pro prvky rozhraní. Takže tohle je to nejdůležitější, jelikož ty prvky toho rozhraní jsou vlastně jako kdyby ty statické prvky v těch hrách. Takže titulky, já se ty se mění, ale pořád jsou na stejném místě. Jo. Písmenka se můžou opakovat, o to tam jde. Pak tady máte minimapu, případně nějaký tam radar nebo kompas,
různé ukazatele a tak dále, jo. To jsou vlastně ty prvky, které se víceméně v těch hrách prostě nemění, jsou pořád na stejném místě. Takže tady doporučuju to snížit na co nejmenší, jako kdyby ten jas, který vy jste ještě jako, který vy ještě dokážete akceptovat. To mám třeba na těch 150-200, tak si tak můžete všimnout, to je takové tmavé, ale aspoň za prvé v noci to nezáří do těch očí a hodně, hodně moc to pomůže proti tomu vypalování. Zatímco kdybych to dal úplně na tu tisícovku, tak jasně je to kontrastní, pak vám to svítí, vypadá to HDR trošku líp, jakože co se týče těch prvků, ale je to prakticky jako prakticky za to úplně zbytečná věc, protože za prvé vypaluje to a za druhé není to jako kdyby nějaké sluníčko nebo tak dále, jsou to ty statické prvky, které prostě nemusí zářit. Takže je dobré to třeba nechat na těch 150-200, záleží, jo. Já to mám na 100-150. Takže takhle. A to je vlastně jakože všechno, co se týče mých hrad, k tomu, jak hrát na LG OLED televizi nebo na jakékoliv jiné televizi. Tak jo, samozřejmě ne každá hra podporuje tohle dvojí nastavení, takže tam už pak záleží na tom, jak si ta televize s těmi statickými prvky poradí. Případně to můžete úplně vypnout, čili jaké ty pomocníky proti tomu, ale zbytečně budete jakože riskovat u televize za 40 000, že se vám co nejdříve vypálí. Jo. Jasně, pokud chcete třeba za půl roku koupit novou televizi, proč si to neužít, že jo? A každopádně, jo, tohle jsou moje rady, jak co nejvíce šetřit ten panel a co nejdýl si tu televizi užívat, pokud teda nezapracuje nějaké to kurvítko. Tak jo, pokud se vám moje dnešní video líbilo, budu rád, když mi dáte like, případně odběr na mém kanálu a zatím čus u dalšího videa.